Pojď,
Počasí luxus, že? Co? Počasí luxus. Jo, jo, jo. Neprochladíš. Tak nebudu chodit na trénink. Hey!
tahem! Спасибо.
Pauli! Tenis! Okay.
Dá balão. Zabor!
Ty jde za mě, Kuba. Jak ti máte musíte malou, vole? Jo. Jo.
Brno! Sám, nikdo tě nejde. Soli hraje. Kostě! Ano. Pojď, Vileš! Pojď, Vileš!
Hnedka na ber! Přidat! Ze středu, ber! Kolik zbývá? Kolik? Jdeme ještě dál, pokračujeme, pojď! Kapelo, jdeme! Tome, přijde zleva! Dobře! Výborně, Tome, výborně! Tak. Zada, zada máš. Zada, zada, zada.
Vlazí ho bez balu. Pojď ještě, máš balu. Pojď, jdeš. Pojď, Pavinko. Sám. Vylez, vylez, hej, pojď, vylez. Slušte se, slušte se. Penalta jak luskna.